będzie koleć kadu tam. Mám taky bodkal týpka, co čupí v baráku s Prima, kámo, jak já, úplně stejnýho. Bodkal úplně stejnýho týpka. Týpek, co čupí v baráku s Prima. Tak mě naplití. To by byl, měl být za sebe naplití, kámo, že takhle hraješ, reálně. No. Co si jako myslíš? Myslíš, že jsem úplný kokot a nechám se vyběhnout Primal, nebo jako co? Kam, ale tak se nauč editovat nebo něco dělej. Co si jako myslíš, kámo? Nechám se vyběhnout Primal, když doslova vím, že ty jí máš. Oh, okay. Rychlý, I guess. OK. Hi. Nepušuj, kamo, oba jsme se nahitovali, dobrý, tak se oba vyhýlujem. Ne, ok, budeš loupej, tak jo. Tak teda jo. A ještě zase nějaký Mitro, co hraje 12 hodin arény, ty píčo. A myslí si o sobě nevím co. Takový fighty mě nebaví, to mě opět znechucuje. Ježiš, fakt jdi do píče, kámo. Proč pořád musím potkat kokoty, co nemají kamarády prostě? To je přesně, tyhle týpci jsou přesně důvod, protože ty arány prostě nebaví. Se pojebaný kokot, co nemá kámoši, tak celý den hrají jenom arény, kámo. What? To aspoň editní nebo něco dělej, ne? Ten týpek dosa jenom čeká. Je dick, kámo. Ty piče, já už fakt nevím, kámo. Děje. Kolik je tady lidí zase? Tady jsou tři lidi. What? Ty střílíš, kunda? Já mám nechápu, kolik je tady momentálně lidí, jakoby. Jakoby dva pode mnou. No nic. No do zóny, jebu vás. Tady máš, bráško, ještě jeden. Ještě jednou si to tam zapálíme. Co to já mám, všem pamě, jsou u píči body. Co tam děje? Tvoje holděníčko tohleto, ale... To se poholdím tady.
tanky jako kamně. To jako vážně. To jako vážně, proč bys tohle... Okej, okay, kámo, proč prostě pošleš raketu na random base-ku, ty kokote, kámo? Nazdar, obžívej. Proč by to prostě dělal, kámo? Jako si myslíš, že neuslyším tu raketu letět těch 400 metrů do toho okna mojeho, nebo... Jdi najebanej. Tady máš minus 100, neotravuje, čau. Okej, okay, tam to ještě zapálím, ale co se tam děje, kámo, tam pořád někdo probíhá. Tak pořád jsem vymýšlený, no fakt, proč? Stop. On jako není v zóně, jako to budeš mít solidní problém. Ne, já jsou dva tejpci. Tam je ta Focus. Já tady mám nějaký shooter pojebaný. Můžu to zničit? Nemůžu, co? Ty vole. To je unlucky docela, co? To je docela unlucky, co? Hej, je to docela unlucky nebo ne? Ne, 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 to mi nevyžereš, ty kundo. Aj, mám ho. Jako víš, se mi ten kill reálně úplně k hovnu, jo, přesně. Dobrý. Oh, já jsem vyžral tejpkový kill, který mu jsem dal minus 150. Holy fuck. Tak toho pojďme všichni začít sprayovat. Kámo, chill the fuck out. Můžu zapálit obilí? Ne, ale můžu zapálit kounu. Prosím. Či to může chytnout obilí? Ne, nemůže asi co. Asi ne. Musí být tak má, jako všetci spamují. No to je nejhorší, no. Ty musíš spamovat brzo. Ty musíš rotovat brzo. A když začneš rotovat brzo, tak i tak tě všichni sprejují. A prostě tady není movement. To říkám pořád, kamo. Sola bez movementu jsou největší sračka, jako no. Když to dává kolik, jako. No i ta podlaha bude dávat víc, ne? Jo. A ne, se tady chci úplně zdržovat. Je to velký shooter? Není to velký shooter. Proč se jim nic nedává matro? Můžu to zničit? Ty vole. Tady musím se zaboxovat, jak mě budu sprayovat, ale... I mám nejvíc na pozici, kámo. Počkej, mě jde boxfight, je tam opravdu, ne? Tohle není moc příjemná situace. Tohle není vůbec příjemná situace, jsem strašně nízko. A moc se mi nelíbí ten týpek na tom háji. Jsem potřeba nějak fokusnout, kámo na tom háji. O, nějaký killy? Chudák týpeček. Já tady vejsím svoje náboje všechno, ale mi to hovnu, kámo, jak já nehraju cashcam nebo něco. Mě ten kill reálně úplně hovnu. No prostě svoje nic nemám. Jako mám svobody, že jo, ale k čemu svobody, když mám šempa. To je strašně na kokot pozice. Ta zóna je hrozná, kámo. Já nic nevidím. Prokopu tohleto? Já strašně nakokot pozici, kámo, a nemám ani moc matra. To se mi vůbec nelíbí. A tohle ani neprokopu, aha. Snad měl přijít o ten jeho háj, ne? Mě neříkej, že to chce konektit až do té zóny. Snad zase takový magor není, ne?
Hele, za chvilku má troll, ale to je to nejhorší. Turma, tohle je nejhorší pozice, kde se teď nacházím, pryč s tama. Dobrý, secure noha, hezky. To vážně. Se nachází. Mám na piču úhel, kámo. Je v tom poli? Ještě proč mu tam zapaluju? GG's boys! Klasický 5-head, smart pozice na high a vyhrálo mi to hru, no. Vidím.